Poprvé v novém tisíciletí uspořádala Praha mistrovství světa v roce 2004. Druhá skupina se hrála v Ostravě, kam na hokej vyrazil i místní patriot, zpěvák Jarek Nohavica. V metropoli pro šampionát vyrostla ve Vysočanech zbrusunová Saská arena. Krásná hala za příliš mnoho peněz. Architekti přišli se světově unikátním řešením střešní klenby. Na druhé straně ale zapomněli na vyvýšené místo pro televizní kamery, které tak často snímaly i jen záda vstávajících diváků. Česká republika slavila vstup do Evropské unie. Nejmladším premiérem v historii země se stal 34-letý Stanislav Gross. Českou armádu před profesionalizací posílila poslední tisícovka branců. Návštěvníci pražské zoo si zamilovali Moju, první zde narozené gorilí mládě. Ukrajinou po prezidentských volbách zmítala tzv. Oranžová revoluce. Mark Zuckerberg založil sociální síť Facebook. A sen národního týmu o zlatu skončil po čtvrtfinálové prohře s Američany po samostatných nájezdech. Dopitev teď v těžké situaci musí proměnit. Nedal je konec. Česko vyřazeno už ve čtvrtfinále.